Zdravím všechny čtenáře portálu Život bez hranic. Připravili jsme si pro vás článek s názvem Rozhodnutí jako začátek transformační trvalé změny. Celý náš život je lemován spoustou různě velkých rozhodnutí. O těch nejmenších, která děláme téměř každou minutu, až po ta velká. Rozhodnutí tak velká, že je děláme jen několikrát za život. Přečtěte si více v našem článku. Odkaz najdete pod tímhle videem.